Emil Fila, přední reprezentant českého výtvarného umění a člověk, který patřil mezi avantgardu, která posunula české umění k celé Evropě. Orientoval je hlavně na Francii, protože Francie byla kolébkou kubismu a všech ostatních takových zajímavých výtvarných posunů, které se dělí na konci 19. a začátkem 20. století. Navíc pro mě osobně je Emil Fila krajan, protože se narodil v Chropiní, byl to Hanák. Já jsem Hanák, vždycky se k tomu hlásím. Tento obraz jsem namaloval v začátku 70. let. Byla to jistě také reakce na to obsazení Československa sovětskou armádou. Byl to malíř vzdoru, strávil 6 roků v Sachsenhausenu v koncentračních táborech. Proto jsem udělal takovou poctu jemu. Technicky je zajímavý, teď po letech ho vidím, zase je to malováno takzvanou enkaustikou, což je vosková malba. Jsem překvapený, jak živě působí, ještě, myslím, řemeslně, malířsky. Mě stále jako oslovuje a obdivuju, jak je ta malba svěží po takové době.